Mým dnešním hostem v pořadu Na zdraví pro XTV je známý plastický chirurg, pan doktor David Tomášek. Dobrý den, pane doktore, já vás vítám. Dobrý den, paní magistro. Plastický chirurg, to je docela zajímavé téma, protože samozřejmě plastickými operacemi se nyní hemží svět internetu a všech sociálních sítí. Co je takovou nejžádanější plastickou operací v dnešní době? No tak v současné době nejžádanější plastická operace je stále zvětšovací operace prsů u žen. Jak se tomu říká odborně? Augmentace prsa. Takže když nám řekne kamarádka, já jdu na augmentaci, tak ano. Si máme pod tím představit, že jde na prsa. No nemusí, může jít na augmentaci lítek třeba. To se také dělá. V současné době je trend u mužů, je augmentace jakoby svaloviny, což já teda považuji za těžký nesmysl, ale prostě se to dělá, je to trend, protože všichni chtějí vypadat lépe. To znamená, že se dá, jak máme, některé ženy teda mají implantáty v prsou, tak muži Někteří mohou muži mají, ale i ženy v lítkách třeba, když mají nohy jako párátka, tak chtějí zvětšit lítka. A zadek jsem viděla. Zadek se taky zvětšuje, ano, to je taky trend, takový trošku přitažený ze Střední Ameriky a z Jižní Ameriky, z Brazílie. Vám se to nelíbí? Mně se to nelíbí. Proč? Je to brazilský zadek, není u nás zvyk chodit s velkým zadkem. Ženy naopak chtějí malý zadeček u nás, ale ten trend, jak říkám, ten je přivezený hlavně teda z Jižní Ameriky, z Brazílie. Ale pokud přijde klientka a řekne, že chce mít zadek větší, tak ji ho uděláte? Nerad, ale udělám. Ale vysvětlíte jí to, jak to bude? Samozřejmě to já vysvětlím veškerý pro a proti. Jaká to má rizika si nechat udělat zadek? Berte to tak, že prsa se zvětšují tak, že se ten implantát dá pod sval anebo nad sval. Čili máme jakoby anatomické zóny, kam se to dá dát, ale v zadečku, tam se to dává do svalu, což znamená mezi svaly, mezi ten hýžďový sval, velký a malý. Je tam blízko nerv, kterýmu se říká ischiadikus, čili takovej ten, že když vás bolí, tak nemůžete pořádně chodit. Jo? A tam je to riziko, že si o něj ten operatér brnkne a potom teda se vytvoří dutina ve svalu, čili krvácivá operace. A to znamená, že by se mohlo i stát to, že se poškodí třeba chůze nebo něco? Ne, to bych netvrdil. To bych netvrdil. To zase ty zkušenosti těch operatérů jsou takové, že si sakra dají pozor, aby nepoškodili tuhle problém. A kde se vede jizva, když si představíme ten zadeček? Tak takhle, jako tady to jsou nohy, končetiny. Tak tady jsou nohy, jo? No, jako a tady to je zadek. Tady půlky, ano. A nad půlkama, řekněme, 5 cm jizva, přičemž nám jsme schopni dát takový implantát. Úplně nad půlkama? Jako no, na zádech, spíš ano. Nahoru? Ne. Řekl bych, že to schováváme spíš právě mezi ty půlky, aby to nebylo vidět. A co když se stane, viděla jsem u jedné své klientky, že se jí jeden implantát v zadečku posunul, zřejmě vlivem cvičení, posilování velkého, potom i po té operaci. A ten jeden implantát se jí posunul a spadl vlastně až do půlky stehna. Je to možný? No, do půlky stehna si nedovedu představit, protože ty svaly mají svůj úpon v určitý krajině, takže jako pokud spad jakoby níž pod úroveň té takzvané subgluteální ryhy, čili pod zadečkové ryhy, pak tam byl problém v tom, že patrně byla přerušená ten úpon toho svalu. A to si ale nedovedu představit, že by někdo udělal. Byla na operaci, tuším, někde v Maďarsku. Neoperoval to nikdo tady v České republice, takže je možné, že třeba chtěla ušetřit nebo něco a nešla úplně k odborníkovi. Stává se vám to? Stává. A nevylučuju to, ale já si myslím, že naše plastická chirurgie celosvětově je na vysoký úrovni. Česká plastická chirurgie je na vysoký úrovni. Informace pro naše diváky tedy, že? Srovnatelný s celým světem. Nemusí jezdit nikam do zahraničí? Rozhodně ne. Samozřejmě jsme konzervativní stát, to znamená, že děláme výkony rozumný. Když mi někdo přijde, že chce udělat něco nesmyslného, tak ho prostě neudělám. Co to je nesmyslný? Nesmyslný, ale v době, když jsem byl ve Spojených státech, byl v Laufu film Total Recall s Arnoldem Schwarzeneggerem a ta byla jedna mutantka a měla 3 prsa. A já jsem opravdu zažil někoho v té Americe, že volal tomu mému mecenáši, co mě vzal do Spojených států a chtěl od něj zvětšit, udělat 3. prs. To nezapomenu na to. A to neuděláte takhle zakážení? On řekl úplně v klidu, že ať si jde na kliniku. Samozřejmě, že jí to tam neudělají taky. To je nesmysl. Jo, to je jakoby opravdu nesmysl jakoby
těžkej přes čáru, abych to... Mm-hmm. Jako myslíte z toho estetického hlediska? Hlediska ze zdravotního? Ani tak, já bych řekl etický. Etickýho. No a tedy, když říkáte, že dochází k augmentaci svaloviny u mužů, to znamená, muži si nechávají transplantovat nějakou... Implantovat materiál silikonový, přesně standardně udělaný na ty svaly, na tu lokalitu, která je požadovaná. A to není úplně jako přes čáru? To bych neřekl. To je stejný jako prsa. Ano, je to samý, zbytečná operace. A to teda dokážete udělat třeba, když přijde muž a má takový ten pupíček, že chce udělat sixpack, chce udělat ten pekáč, to je nejčastější. A to umíte? Umím. Já jsem se k tomu ještě nedostal. Nikdo to ode mě nepožadoval a mám obavy, že bych... To jako, nechtěla dělat. Ono totiž právě veškerý posun, takovýhle lidi jsou velmi citliví na svůj vzhled a veškerá asymetrie, která se může stát, tak je potom předmětem jakoby sporu, že ten člověk si myslí, že jsem to udělal špatně a tak dále. No zvlášť, že ten pupíček vyklenutý a vy na to dáte ten sixpack, že jo? Tak to tak vypadá zvláštně. No. Tak. Povězte mi, já o vás vím, pane doktore, že vy jako jeden z mála, možná jediný, to mi upřesněte, provádíte zvětšení prsu pomocí implantátů přes podpažní jamku, kdy tedy nevzniká ženě v oblasti prsou žádná jizva. Je to tak? Existuje tato metoda? Ano, já to nějakým způsobem preferuji. Začal jsem s tím v 90. letech, kdy jsem sbíral zkušenosti někde v zahraničí a už od té doby prostě vkládám implantáty zřezu v podpaždí. Mm-hmm. Jo. Pravidelně teda? Nedělám to prakticky jinak. Ale dokonce troufám tvrdit, že je to, řekněme, složitý operační postup, ale já už ho dělám tak dlouho, že už ho umím úplně nejlíp. Mm-hmm. Takže se mi nechce třeba dělat operační přístup z podprsní, jako z krajiny pod prsama, mm-hmm. To znamená z té vrásky jakoby pod prsa. Ano, to právě vím, že když vidím klientky, které třeba přijdou k nám na kliniku s redukcí jizev po plastické operaci nebo pro redukci jizev a teď vidím, že mají ty prsa, jestli to budu říkat dobře, takhle jizvu a takhle jizvu. Ano, ale to je něco jiného. To mluvíme o dvou věcech. Ty ženy, zeptat. Co mají, co jsou po plastice prsu, to znamená, že se upraví nějakým způsobem ten prs do nějakého tvaru, který žena požaduje. Protože ženy dneska si myslí, že všechny budou mít prsa jak 15-letá holka, tak to chtějí udělat. Jo. Ne, přitom... tak trošku větší zase než 15-letá. No, jako... já vím, ale já to zpevním samozřejmě a dám ty dvorce vejš, jo, ale časem to zase jakoby poklesává, tak když se mě někdo zeptá, jak dlouho to vydrží, tak většinou řeknu, no jak dlouho vydržíte vy, protože to je věc té kvality té tkáně. To mi pověste teda, to znamená, když chce někdo zvětšit prsa a vy si ho prohlédnete, tu ženu, a řeknete ano, vložím implantát do vašich prsou a vložím ho přes jamku podpažní, tak vlastně nebudete mít nikde žádnou jizvu. Jenom v tom není podpažní. V ní nutelná, protože to řežeme většinou ve vrásce, která se tvoří, když máte ruku u těla. Mm-hmm. Takže když se ty dámy dobře hojejí, tak za pár let nevidíte jizvu. Prostě to nevnímne ten člověk. A já to vždycky právě jakoby modeluju tu situaci tak, že většinou zvětšení prsu je předmětem investice toho partnera. A ten partner, když pak zaklekne k té dívce a vidí tu jizvu, tak si vzpomene, že ho to stálo hodně peněz a v tu ránu ta intimita trošku ustupuje. Ano, a teď, když se dostaneme k té druhé operaci, když teda nebudeme chtít implantát, ale budeme chtít to prso vymodelovat, to ano. Znamená, jsou ženy, které mají třeba obří prsa a teď řeknou, pane doktore, zmenšete mi to, tu tkáň, jo? Chci mít prsa prostě ne takhle, ale prostě třeba takhle. Tak v tomhle momentě operujete tedy kudy? Tam ta jizva je? To je úplně jiný princip operace. Jo? Ten operační přístup z podpaždí je opravdu jenom pro vložení toho implantátu. Tady minimalizuju jizvy, aby nebyly vůbec jakoby vidět ten operační přístup. Ale u plastik prsů musím tu kůži ubrat tak, abych vymodeloval ten prs a tím pádem já vlastně musím udělat ty řezy. Musím zdvihnout dvorec, to se udělá nad dvorcem, taková jakoby klíčová dírka se namaluje se, vyměřím si, kolik kůže mám ubrat a pak to jakoby zmodeluju. A samozřejmě, když jsou to ty velký prsa,
tak děláme redukci, čili uřízneme kus žlázy. Mm-hmm. A tady je problém, že chodí i děvčata mladý, který by měli ještě kojit, a tam je teda strach s porušením mlékovodu a vzniku cystických prsů, což se stává, ale je to pořád lepší, než když má potom problémy se zádama, trauma, mm-hmm. že ji ovlivňují muži, oslovují na ulici a tak dále. Takže ta indikace k té operaci tady je vhodná a některé ženy dokonce, když ty prsa mají hodně veliké, tak když to mají doporučený od ortopeda, neurologa, psychiatra, tak se stane, že klinika, která je smluvní zařízení, tak to udělá na pojišťovnu. Mm-hmm. Tady záleží na tom, jaký ten přístup těch klinik je, a jsou tam velké čekací doby, takže mm-hmm. většinou ženy pak jdou a radši si to zaplatí. Já vaši práci znám. Dokonce pro naše diváky musím říct, že jste mi i umožnil jako zdravotní sestře občas asistovat u vašich operací, takže vím, že jste velmi precizní a že skutečně po vašich operacích klientky vypadají velice pěkně a ty jizvy jsou skutečně minimální. Jo. Takže musím vám vyšvihnout takhle pro diváky takovouhle poklonu. Ještě mi povězte, když přijde klientka a řekne, pane doktore, mě ty prsa trochu visí po dětech. A teď možná mnohé divačky si řeknou, jo, to je přesně můj případ. A jenom kdybyste mi to takhle tady trošičku vzal, tady tu kůži, a takhle malinko to jenom takhle vysunul nahoru. Dá se to udělat? Viděl jsem jednu klientku, už je to opravdu třeba 24 let, když jsem ještě byl v ústavu lékařské kosmetiky v Jungmannse, což byl tradiční ústav tady, tak paní, co byla operovaná v Německu, měla tady dva srpky širokých jizev. Protože je nějaký, já tomu říkám kaskadér, uříz tady kůži a v domění, že jí zvedne bradavky, tak jí to vytáhne. A to se nestalo? No, nevím, protože už jsem ji viděl potom, ale hlavně jsem viděl dvě široké jizvy v krajině dekoltu, čili ta paní už si v životě neveme šatičky s ramínkama, protože bude mít jizvy. Jak se to teda dá udělat? Takové normálně klasická, jako já říkám normálně, protože to dělám. Je to klasický takzvaný Strembeckův řez, že se obřízne takový, udělá se klíčová dírka do míst, kam dáme novej ten původní dvorec a vytne se kůže, vyměří, pak zůstává řez kolem dvorce, svisle dolů a pod prsem a teďka záleží na tom, jak ten člověk se hojí. To už já jako chirurg neovlivníte. To znamená, každopádně, když chceme jenom malinko ty prsa dát nahoru, jakože je nese podprsenka, tak prostě představit si, že skutečně ty prsa budou, jak já vždycky tomu říkám, tlama pejska nakreslenýho. Když tak to můžete ukázat. Já to nemám, ale vy jste mě ještě neoperoval. Ale myslím, jako takhle ty jizvy procházejí takhle. Já je teda vůbec celkově plastiky prsu nemám moc rád, protože já si myslím, že zralá žena má mít povislý prsa. A je to i, řekněme, co se týče té intimity, jakoby pro muže přitažlivé, mnoho věcí, které provádíme ženám kvůli nim, že oni se chtějí cítit líp, je trošku problematický, protože bych řekl, že ta druhá strana populace, čili muži, to moc nepreferují. Přesto ty ženy do toho chtějí jít a pak třeba ten chlap kouká celý život na jizvy kolem dvorce, svisle dolů a pod prsem a ten prs se stejně prověsí za čas. Čili možná, že řekněme, hovořím proti svému biznisu, ale já do té estetické chirurgie se snažím zatlačit i rozum, mužství, jo, prostě ten názor té druhé strany. To je velká pravda, protože já samozřejmě při své práci jednám mnohdy s muži, s klienty a spoustukrát rozebíráme to, co by oni chtěli dopřát svým partnerkám jako za procedury. A v mnoho případech se mi stává, že právě mi řeknou, moje partnerka si nechala udělat prsa buď předtím, než jsem jí poznal, nebo na můj popud, že jsem jí poznal. A já jsem vůbec netušil, že to pak bude vypadat takhle. Já jsem si prostě představil to krásné tílko, napěchovaný dekolt, ty pevný prsa. A pak najednou jsem byl právě překvapený z důvodu toho, že vidíte jizvy. No, nicméně uzavřeme téma jizvy a prsa. No, já bych tady k tomu ještě řekl, že záleží strašně moc na poučení. Jo. I z toho, řekněme, soudně znaleckého postavení nebo postoje, všecko, co řekneme klientovi, bychom si měli zapsat nebo zdokumentovat a pořádně jim to vysvětlit. Ale je pravda, že klient někdy se tak bojí té operace nebo se na ní i těší, ale samozřejmě má obavu, protože se provádí v celkové narkóze, to je asi potřeba zdůraznit. Tady jo, v tomhle případě. A prakticky se může stát, že skutečně spousta informací mu i uteče. No nicméně, pane doktore, opustíme prsa,
opustíme. A pojďme se vrhnout na velmi, bych řekla, lukrativní operaci nebo velmi žádanou operaci. A to je šití ušních boltců. To znamená odstáté uši. A co všechno s ušima vůbec můžete dělat? No, co já bych to teda děláte? Rozhodně nenazval lukrativní záležitost, protože no ty... Psychologického hlediska je to velmi podstatné pro toho člověka, ano, kterého operujete. To samozřejmě. Pojišťovna platí dětem přitažení boltců do 10 let věku, včetně hospitalizace maminky, pokud je třeba. A pouze do 10 let. Do 10 let. A vysvětlení je takový, že dítě, když jde do školy v těch 6 letech a má odstálý boltce, tak je zdrojem posměchu. Děti jsou strašně krutý. A tak maximálně do těch 10 let tady ten projev je, a takže pojišťovna to kdysi dávno stanovila a hotovo. Jo? A když po 10 letech, tak, prostě tak už si to zaplatí, musí to ty rodiče zaplatit. Já osobně to nechávám spíš na těch dětech. Jak, protože se bojí doktorů a před, jako jim to nevadí tolik, ale pravda je, že když jsou to děti, které se straní dětské společnosti, pak to mění psychiku a ta operace je opravdu indikovaná. My jako na estetických pracovištích bychom správně měli operovat lidi od 18 let dále, protože to rozhodnutí už je pak na nich. Čili 17-letá holka, když se na sebe kouká, chce udělat boltce a chce to, tak já ji v podstatě neudělám, protože není plnoletá. I když plnoletost je vágní pojem, protože jsme byli plnoletí mezi dvěma válkama v 21, teď jsme plnoletí v 18. Jestli ten systém to chtěl, aby lidi víc už byli zodpovědní, nevím, ale rozhodně nejsou vyvinutý. Ty boltce, na těch boltcích se dá samozřejmě udělat přitažení boltců, což je, každý si řekne, no to je, to tamhle seká jak Baťa cvičky. Ano, samozřejmě někde jo, ale já si osobně myslím, protože jsem žák primáře Fahuna z kosmeťáku, že to je krásná operace, kdy modelujete ten boltec a třeba obrušujete chrupavku a obrušujete ji tak, aby sedla přesně do těch anatomických tvarů, který maloval už Leonardo da Vinci, jak mají vypadat uši. Počkejte, vy ty uši teda nějak jako... Zadu říznu, nadzvednu kuži celého boltce ze zadu, obrousím chrupavku v místě, kde se ohejbá, tamto stehama jakoby zahnu tak, aby ten, to ucho bylo krásně jakoby zavinutý. Myslím v té problematice toho vnitřního. Nejde udělat tady tohleto zahnutí. To bych tady musel řezat a byly by tam jizvy, které já nerad dělám, ale vevnitř ze zadu prostě to zmodeluju a přitáhnu ty boltce k hlavě. Vy jste sochař? V zásadě vůbec estetická chirurgie je práce sochařina na lidském těle. A já jsem si představovala, že když někdo má odstáté boltce, takže prostě přijde k vám a vy vezmete 3 stehy, takhle je přišijete a to je celý. Ano, to je to, co jste si představovala, představuje si to mnoho. Naprostá většina na naší veřejnosti asi. A právě si myslí, když ta operace stojí třeba 17 tisíc, že to je pro nás velice lukrativní. Není, protože někdy na tom sále strávím třeba hodinu a půl. Mm-hmm. Někdy teda samozřejmě za 3/4 hodiny jsem hotovej. V celkové anestezii? Ne, v lokální anestezii. Lokální necítí opravdu nic? Ne, jedno píchnutí a tlak do boltce. To jako jsem za 25 let v narkoze snad ani nedělal. Jak se to hojí? Hojí se to dobře. A rychle? Jako každý se hojíme 14 dní při bezkomplikovaném průběhu. Na uši si musíme dát zvlášť pozor, protože když dojde k infekci boltců, tak dojde k infekci chrupavky, která je špatně vyživovaná všeobecně a může celá vytýct. Čili vytýct znamená, že bude vypadat to ucho, jako měl třeba nebo štík srstka, nebo jako má tamhle profesionální olympionik v judu nebo rugbysti, ty mají ty uši pomlácený, tak vypadají. To jsem si všimla, že mají takový zvláštní uši. Tak vypadají boltce, když prostě ty chrupavky vytečou. Musím říct, že to je velká tragédie, jak pro toho operatéra, tak samozřejmě pro toho klienta, který to nosí špatně, se to opravuje. Ještě mi řekněte, pojišťovna platí do 10 let těm dětem to přišití těch boltců, teda nebo to... Ano. A teď mi pověste, teď přece ten vývoj a toho růstu a všeho je dokončený až někdy třeba... Někdy v 21 letech. Ale u těchto akrálních částí těla to není tak významný. Mm-hmm. Dobře. To je to samý nosy. Teď jsem se k němu chtěla dostat, když jdeme od ucha k nosu. Jste známý tím, že děláte moc dobře nosy. Jak dělám, co můžu. Děláte, co můžete. A teď mi pověste,
Co ty nosy? Mají se lidé bát, že budou mít roztříštěný nos, když půjdou na operaci? Co vlastně se na nose dá všechno upravit? No, bát. Nosu se bojím 25 let, dělám je 25 let a operace nosu je taková, že dáte dlahu na 2 týdny minimálně, až potom zjistíte, jestli je to všechno dobrý. Mm-hmm. Jo, tak to je první věc, co se týče operace nosu. Operace nosu považuji za šlehačku na dortu estetické chirurgie. Kdo umí nosy, tak ten prostě... Taký kabrňák. No, je zkušený plastický chirurg. Já osobně jsem dělal s panem primářem Fahounem, který byl na přes nosy doktor věd, jediný doktor věd, který měl estetickou chirurgii jako svoji aprobační práci. A ten je dělal úplně nádherně a já jsem tak jako ten jeho postup, doufám, pochytil. A tady jde o to, že se nosy dělají buď vnitřně, že rozříznete tu kůži jenom vevnitř a nadzvednete to a děláte to naslepo. Jo? A ta operace jako taková z mého pohledu je krásná. Když mně přijde někdo s velkým frňákem, jak odvírák na konzervy, jak tomu říkám, tak prostě pro mě je to radost. Úplně se mě zbíhají sliny na to, jak tam budu sekat ty kostičky a tak dále. Samozřejmě ten člověk si pak musí na ten nový nos zvyknout. A někdy si nezvykne. Jo? A je to zásah, jsou, je to přece jenom změní to výraz obličeje. A někdy jsou jako úplně jako nešťastný. A ty reoperace jsou složitější v tom, že když to nadzvednete po druhý, tak už tam nevidíte žádné anatomické struktury. Je to všechno bílý, protože je to jizva. No a teďka se vyvíjí a je hodně jakoby oblíbená takzvaná otevřená operace nosu, kdy přeříznete tady tuhle tu krajinu, zvednete kůži celého nosu a ten nos se kompletně celý vytvaruje. Vytvaruje, sešije se chrupavka, jak chce. Takže i ta špička se takhle zvedne nahoru. Můžeme cokoliv v tomhletom případě dělat. A pak ten nos, ta pravděpodobnost, že ten nos bude opravdu v tom tvaru, co my si přejeme, je větší. Ale je to samozřejmě náročnější operace, opravdu u toho musí být anesteziolog, protože se to dělá v celkové narkóze. Já třeba ty nosy, prostě jsem žák primáře Fahona, který dělal 40 let nosy v lokální anestezii, tak je dělám dodnes v lokální anestezii. Polovina lidí se toho bojí, polovina se toho nebojí, já jsem dokonce na stránky svoje dal celý ten proces operační s klientkou, která byla jako 35 let a pak jako děkovala za tu operaci, protože odcházela od výkonu a půl hodiny po operaci, už byla ready, což je významný v souvislosti s tou lokální anestezí, ale když to dáte v celkovce, tak si ten člověk musí odležet aspoň 4 hodiny po operaci. Řekněte mi, vy jste zmínil vaše stránky, kde teda naši diváci najdou tu vaši práci a vaši nabídku? Moje pracoviště se jmenuje Precízia a na stránkách www.precizia.cz. Tak tam na vás najdou kontakt, určitě. Ano. Pane doktore, poslední otázka. Jakou plastickou operaci vy děláte nejraději? No, ty frňáky. Opravdu. Dobře. Augmentace prsů jsou takový, mě dělají radost velkou. A možná úplně největší radost k tomuhle tomu tématu se už asi nedostaneme, ale největší radost jakoby z výsledku operace mám z perineoplastik, to znamená z poporodních traumat, kdy žena má ty potrhané rodidla a pak, když se to spraví, tak když to člověk vyšívá, tak vidí, jak se mu to vrací do té původní podoby a s posledním stehem prostě má tu radost, že to je opravdu tak, jak to bylo. Takže vy vlastně při té plastice genitálií u žen vidíte hnedka, jak došijete, tak prostě vidíte, vidím, že už je tam krásný pravděpodobný efekt, tak. Protože každý se nějak hojíme, takže třeba já jsem teďka začal ty genitálie po těch traumatech dělat těsnější, protože mě za čas povolej. A pak je to ten super výsledek a doma v té rodině je potom větší potom radost. No, pane doktore, tak to bylo důležité říct si na závěr, protože ano. I myslím si, že tímto trpí spousta žen. Já z vlastní praxe vím, že my pomáháme ženám například zúžit poševní vchod pomocí laseru, výplní kyselinou hyaluronovou, ale když už samozřejmě jsou tam ty traumata veliká, tak aspoň víme, že se můžeme obrátit na vás a ženy kvůli tomu nemusí mít nějaké špatné pocity nebo nějaké psychické trauma, protože už tady máte odborníka, který umí spravit i
Úplně všechno prostě, kdybychom to úplně tak řekli. Úplně všechno bych netvrdil, ale děláme, co můžeme. Dobře, já vám moc děkuju, pane doktore, za vaši návštěvu u nás a za velmi zajímavé povídání. Probrali jsme několik velmi takových důležitých plastických operací pro mnohé naše diváky a klienty a myslím si, že jste mnohé navnadil na to, že se nemusí bát. To určitě. Tak jo. Dělám, co můžu. Děkuju a mějte se moc hezky. A hezky sochejte, hezky sochejte. Jo, děkuju za pozvání. Mým dnešním hostem v pořadu na zdraví byl plastický chirurg doktor David Tomášek.